Čus. Ale jde! Tady je Varuta. Trouka! To je lepší, tak. Dneska jsem dostal novou nervku a to v tomhle tom videu bych taky se chtěl mluvit za to, že nedělám unboxing. A to je jedno, prostě ta nervka je od Zombie Strike. Tady to vidíte a ta nervka se jmenuje Crossbow. Ještě vám ukážu zaměřovače. Tak. Tady je zaměřovač. Vidíte ho? Pomeňte za to, že se špatně vidí, ale prostě to je tak. A takhle si normálně do toho dáte ty náboje. A normálně úplně nemusíte toho dávat přes nějaký zazvoněk a tak. Ale vy za tohle zatáhnete. A potom si jenom zaměříte zombíka a střílíte! Sokro. A takže tohle bylo tak jakoby ukázka a to pro dnešek je všechno.